Strana 25, cvičení 2, přečteme si zadání. Příklady vypočítejte a ke každému z nich přiřeďte správný výsledek. Dva výsledky nepatří ani k jednomu příkladu, takže budeme muset počítat a pokud se náš výsledek shodne s nějakým výsledkem tady z těch, tak jsme počítali dobře a pokud se neschodne, tak jsme udělali chybu a ještě k tomu jsou tady dva výsledky navíc na spletení. Tak, do čeho se pustím? Normálně se pouštím do Ačka, ale já bych tentokrát dal přednost něčemu těžšímu, třeba tady tomu Bčku. To Ačko nechám na vás. Tak, opisuji příklad, protože tohle v hlavě nevypočítám. 45 256, 200, 56 krát, nesmím zapomenout, jinak by to bylo sčítání, 21. Tak, pravídko. potrháváte pravítkem vždycky, že jo, i na papíře, nejenom podle ruky. A jdeme počítat. Jednou krát 6, 6, jednou krát 5, 5, jednou krát 2, 2, jednou krát 5, 5, a jednou krát 4, 4, tak. 2 6 násobím desítkami, je rovná se 12, dvojku napíšu, jedničku přičtu později, dám si to do ruky, zvedám si palec, abych na to nezapomněl. 2 krát 5 rovná se 10, vidím palec plus 1, 11, jedničku napíšu, palec nechávám nahoře. 2 dva 2 rovná se 4 a ten palec 5, takže palec může jít dolů. 2 x 5 10, 0 napíšu, na palci si ukazuje jedničku. 2 4 rovná se 8 a ten palec rovná se 9. Tak, potrhnu a teď se budu těšit, jestli se trefím do některého z těch výsledků. Tak, sčítám. 6, 7, 3, 10, 0 a tady 1, 5, 9. Tak, je tady 950 tisíc, hele! Dobrý, tak to je, to je fajn. Tak, to jsem vypočítal já. Jsou tady ještě další tři příklady, tak aspoň jeden si vyberte a vypočítejte, já vám za chvíli ukážu řešení, až potom, co si znovu po přerušení pustíte video. Tak jdem na to, na kontrolu. Tak který z těchto výsledků? Tak já, když jsem to počítal, tak se mi sem hodil výsledek 4284. UC 820 160 a UD na pověste mi 3000, jo, ale co, 500 nebo 900? 584, tak. Podíváme se, jo, máme to správně, takže jste se zase zdokonalili v čem? V písemném násobení, tentokrát dvojciferným činitelem.